den. Dobře, děkuji. Naschledanou. To je té slečny? Asi ano, asi ji tady zapomněla. Tak já jí to odnesu. Slečno, není to vaše peněženka? No jasně, děkuju. To z toho dnej, to je moje chyba. Já tam mám všechny doklady a karty. Máte hezký kolo. Jo, díky. Taky jezdíte? No, občas. A jako máte značku? To nevím. No, to je bráchovo, jo. Já se jenom občas projedu. Jo, máte bráchu, jo? Jo, jo, mám mladšího. Aha. O pár vteřin. Tak vy jste dojčata, jo? Jo, jednovaječný, no. Tak to je blbý, to se vás lidi docela pletou asi, že? Dost, no. Ale my se s Kamilem moc nemusíme. On je takovej dost suverén a nafoukaný. Aha, tak to je jako moje ségra, s tou se taky moc nemusím. Taky stejný. Promiňte, já už musím jet. Počkejte, tak můžeme někdy spolu sejít projet na kole. Kam tak jezdíte? No, na Pilák. No tak zítra třeba v 5. Tak jo, tak zítra v 5. Budu se těšit. Dobře. Ahoj, dobrý den. Ahoj. Ahoj, byl jsi v té lékárně? Jasný. Kde to máš? Když si prosím tě umít ruce a hřeju tě polívku. Jo, jo. Tak já už taky půjdu. Tak se stav. Stavím se, to víš, že. Zatím ahoj. Ahoj. Co je nového? Ale nic. Jenom začnu jezdit na kole. Vždyť jsi na tom neseděl 10 let. No tak teď začnu, no. Já se jdu nachystat. Je výborná, ale mám radši citronovou. Na mě je teda taky moc sladká. A co Roman, ještě to dáváte dohromady? Ne, rozešli jsme se, definitivně. Už jsem ho prostě nesnášela. No tak budeš hledat někoho jinýho, nebo... Zrovna dneska jsem potkla zajímavýho kluka. Pozval mě na projížďku na kole. Pěknej. Píš. Takže by to šlo. Přesně tak. No a kde to zbalila? Představ si, že v lékárně. Teda před lékárnou. Pěkný místo k seznámení. Je nějaká perspektiva? Uvidíme, co mi nabídne. To nedám. Buď v klidu, to dáš. Chlapi, pojďte na chvíli ke mně. Přijede Brno a potřebujeme vyhrát. Takže zítra uděláme mimořádný trénink a v 6 hodin teda tady. A já zítra nemůžu. Co máš tak důležitýho? No, něco mám. V tom bude nějaká ženská. To se dá řešit, ne? Nějak si to zařiď. To se nedá. Buď chceš hrát, nebo nechceš. Bordel tady nestrpím. Nějaká děvka ti zatemní mozek a ty necháš kamarády ve štychu. Moc pěkný. Darina není žádná děvka! Tak na ní nikdy nemluv! Rozumíš? Nikdy! Seru na trénink! Jdu domů! Ahoj, teda dobrý den. Dobrý den, teda ahoj. Jsi dochvilná. To se mi moc líbí. Kam pojedeme? Nechám to na tobě. Někam, kde nepere tolik to slunce. Tak jo. To je paráda. Jo, je tady parádní příroda, že? Ještě můžeš, jo? Jo, ale odpočineme chvilku. Co říkáš? Hele, tady to zapíchnem. Je. Je tady krásně, že? Jo, jo. To by Tomáš čuměl. Počkej,
Jak to máš? Vždyť jsi tady, ne? Je, promiň. Já jsem ti to měl asi říct hned. Já jsem Kamil. No, Tomáš nemohl jet, to je moje dvojče a on má nějaký zápas nebo turnaj. Tak jsem jel místo něj, abys nečekala marně, cože? Víš? Cože? To je neuvěřitelný, taková podoba. No, vypadáš trošku líp než včera, to je pravda. Protože jsem se umyl a vzal si lepší hadry, to je snad normální, ne? To jenom brácha chodí jak homelessák. Aha. Hele, a máte třeba jiný jako podobný znamínka s bráchou? Nevím, nějaký jako... No vlastně máme. Máme takový no. Znamínko. Tady, podívej se. Ukaž. Takhle tady, podívej. Ale co ty? Máš taky nějaký znamínko? No, počkej. Hele, pozor, dívá se. Kdo? Kde je? Jedem. Co? Co blbneš? Jo, už jedem. Počkej, proč už jedem? Kamile, proč máme jet? Neblbni. Kamile, počkej. Jak to jde? Kolo je pojízdné? Jo, už jsem to spravil. Poslyš, Tomáši, ty bys mohl zajet na chalupu a natrhat trochu třešní. Já bych ti upekla bublaninu. No a kdy asi? Já toho mám strašně moc. Kdy chceš, ale dřív než opadaj. Počkej, to by vlastně šlo? No a kolik toho potřebuješ? Neskoumám. Dobře, tak já tam zajedu. No jasně, no. Jo, jo, to víš, že jo. Jo, hele, Darino, máma chtěla natrhat nějaký třešně. Co kdyby jsme tam zajeli spolu? No, na chalupě, to je tady kousek. No, na kole tam dojedem jak nic. No jasně, na večeři tam můžeme zůstat taky. To je dobrý nápad. Tak jo, tak jsme domluvení. Těším se, už budu končit. Tak ahoj. Ahoj, Hani. Ahoj. Prostě promiň, mám zpoždění, nestíhám. To je v pohodě. Tak co, povídej. Hele, jak to bylo v tom telefonu? Dobrý den, co si přejete? Dobrý den, prosím, co se stalo? Já jsem si dala zázvorovou limonádu. Je výborná. Já, prosím, hruškový čus. Děkuju. Prosím tě, je to úplně zamotaný. Mám v tom trochu zmatek. Nejdřív Tomáš, pak Kamil. S kým jsi vlastně byla? To je taková sranda. On normálně přijel na chvilák na takovým divným kole. No a já samozřejmě myslela, že je to Tomáš. Ale on se představil jako Kamil, jako jeho brácha. On za sebe poslal bráchu? Mhm. Tak to divo toho. Ne, hele, slušně se omluvil, že prý Tomáš nemůže přijet, že prostě má trénink před zápasem. No a tak přijel, abych prostě nečekala, prosím. No. On je zápasník? Ne, hraje závodně biliard nebo co. Tak to je dost rozdíl teda. No to je teda. No a co bylo dál? Povídej. No nic, no. Tak jsme si pěkně popovídali, rychle jsme se rozloučili, no a pak jsme jeli domů. Hani ale říkal mi, že bych zítra mohla jít na chalupu s nima trhat třešně nebo co. Tak já nevím. Tak jeď. Jestli je ten Kamil volnej, tak to je dobrý. Můžeš si vybrat. A o třešně určitě nejde. A kdyby jo, tak přivez trochu na koláč. Jasně, tak jo. Co dobrý? Sladký? Mhm. Odnes to prosím tě do setnice, tam je chladno. Mhm. Ahoj Tome, pěkný den. Dobrý den, sousede. Ahoj. Jsou vážně dobrý. Jo, když jsem to říkal. Mhm. Ale já už si nedám. A už fakt nechci. A co bys si to třeba dal? A co bys chtěl? Co bys chtěla ty? Vidět znamínko, viď?
kecal, viď? Blbec? Včera to byl ještě frajer na výletě, když jste se mu chlovali. Teď blbec? Za blbce tady budu já. To byl záskok. Záskok? Ty vole, záskok? Jo. Já ho vyřídím. Zabiju ho, jednou provždy. Co ti děláš? Uklidni se. Idiot. Tomáši! Co blbneš? Co je? Tomáši! Má co chtěl, krete? Já ho vyřídím. Jednou provždy. Přestaň, co se ti stalo? Nech toho! Já ho zastanu! Přestaň, nech ho! Dovnitř! Tam si klidně věš a mi tam čero. Já si tam! Tady zůstaneš! Co děláš? Váš syn trpí schizofrenií. Má utkvělou představu, že mu jeho bratr Kamil ničí život. Ale Tomáš žádného bratra nemá. Ovšem, nemá. Ale musíme být trpěliví. Tady na mě nemůžeš, Kamile. Tady mi bude dobře, říkal pan primář.